průběhu let 2019 až 2023 proběhl v 6 vybraných českých věznicích pilotní program Good Lives Model, který se zaměřuje na vězně odsouzené za násilnou trestnou činnost. Poslechněte si unikátní výpovědi přímých účastníků, ale i těch, kteří za projektem stáli a věří, že má takový program za ostnatými dráty českých věznic smysl. Práce ve vězeňském prostředí obsahuje zejména práci s velkým množstvím subjektů a velkým množstvím cílových skupin. My jsme organizace, která nefunguje jako solitární organizace, neděláme projekty na vlastní pěst, ale vždy se snažíme být doplněním, respektive extenzí toho stávajícího systému. To znamená, že v rámci už i designu našich projektů a samozřejmě realizace dbáme na to, aby jsme spolupracovali se všemi zainteresovanými aktéry, snažíme se respektovat legislativní prostředí, které tady je, a zároveň i tu zažitou praxi, kterou chceme vždy svými projekty doplňovat. Dbáme na to, aby v našich projektech byli taky zástupci jednotlivých orgánů veřejné správy, které vlastně v oblasti trestní politiky působí, protože chceme, aby to bylo doplnění jejich práce, nějakým způsobem možná můžu říct i vylepšení, a chceme, aby naše projekty byly udržitelné taky. A samozřejmě v neposlední řadě to znamená práci se samotnou cílovou skupinou, což znamená, že my musíme mít lidi, kteří jsou schopni vymyslet, nadizajnovat, napsat, realizovat poměrně rozsáhlé projekty, ale zároveň musíme mít taky lidi, kteří jsou schopni jít do toho terénu a pracovat přímo s tou cílovou skupinou, což je velmi často práce dost náročná. Takže my se snažíme v rámci našich projektů aplikovat takzvaný holistický přístup, protože postupně jsme zjistili to, že nestačí se zaměřovat pouze na jednu oblast. Aby ta resocializace byla úspěšná, tak je potřeba se zaměřovat na všechny problematické oblasti, které naši klienti mají. To znamená, že velmi stručně už ve výkonu trestu odnětí svobody poskytujeme dluhové poradenství, pomáháme se zvýšením kvalifikace v tom smyslu, že se zaměřujeme na tvrdé vzdělávací kurzy, které mají bezprostřední vliv na uplatnitelnost na trhu práce. Pomáháme se závislostmi, řešíme právní problémy, které mají, a zároveň se snažíme překlenovat ten most mezi cestou na svobodu, respektive propuštěním výkonu trestu a vlastně už tím životě na svobodě, a ještě nějakou dobu doprovázíme toho našeho klienta po propuštění z výkonu trestu, kde mu zase poskytujeme řadu služeb. Je velmi obtížné pozitivním způsobem shrnovat vlastní výsledky, nicméně na základě komunikace, kterou vedeme s našimi klienty, a zároveň i na základě výsledků evaluačních zpráv, kterými naše projekty prochází, tak můžu říct, že naše projekty jsou úspěšné a potvrzují to, že kdyby cílová skupina nedostávala tu intervenci, kterou v rámci našich projektů dostává, tak by v rámci resocializace pravděpodobně selhaly. Rozhodně se nám osvědčuje propojovat penitenciární a postpenitenciární péči, tedy propojovat práci s cílovou skupinou už ve věznici a po propuštění z výkonu trestu, protože ten systém v České republice je nastavený tak, že pokud jste ve výkonu trestu odnětí svobody, tak patříte do gesce justice. Jakmile jste propuštěn na svobodu, patříte do gesce Ministerstva práce sociálních věcí. Pokud jste osoba nezabezpečená a bez dostatečného sociálního zázemí, tak ty rezorty si vás nepředají úplně pružně a nastává taková propast prostě mezi tím, co vy byste potřeboval a co můžete dostat. To znamená, že je důležité právě překlenout tady tuhle propast a pracovat s tím, že ta osoba bude jednou propuštěna, a vlastně připravit ji na tom výstup s tím, že bude vědět, kam půjde, bude vědět, co bude dělat, bude vědět, že o ní bude do určité míry postaráno. Protože pokud zůstanou bezprizorní, tak je to vlastně jenom otázka velmi krátké chvíle, kdy mají tendence znova páchat trestnou činnost. A velmi důležité ještě v rámci, co se nám osvědčuje, je právě aplikace toho holistického přístupu, a sice, že se nezaměřujeme pouze na jednu oblast těch problémů, ale snažíme se vlastně poskytovat celou plejádu služeb, které právě eliminují problémy, které můžou hrát roli v tom, v té resocializaci. Nám se ukázalo, že když jsme se dříve zaměřovali
pouze na ty dominantní oblasti, ve kterých mají největší problémy, tak sice jsme ji dokázali odstranit, nicméně posléze vlastně ten největší problém nahradil ten druhý problém v řadě, který najednou byl stejně velký jako ten předchozí a v podstatě prostě ta resocializace selhala. Takže je potřeba vlastně už dopředu preventivně se snažit detekovat, jaké problémy mohou přijít, snažit se je eliminovat, ale zároveň ještě po celou dobu práce s tou cílovou skupinou je nutné vlastně i operativním způsobem reagovat na věci, které se objevují. Protože těch v odborné komunitě se hovoří o tom, že tahle cílová skupina trpí takzvanou multidimenzionální deprivací. To znamená, že je prostě potřeba opravdu se zaměřit na více dimenzí. Jako největší problém v české společnosti vůči cílové skupině osob ve výkonu trestu odnětí svobody považují nálepku, kterou mají. Existuje takzvaná teorie konstrukce sociálních skupin, která říká, že společnost vůči jednotlivým cílovým skupinám jedná na základě předpojatosti. Předpojatosti, která pramení z toho, jak moc je ta konkrétní cílová skupina populární a zároveň z toho, jakou má politickou moc. Cílová skupina osob výkonu trestu je z celospolečenského hlediska v podstatě velmi nepopulární a nemá žádnou politickou moc. To znamená, že ostatní cílové skupiny, které mají buď větší vliv, anebo jsou populárnější, jsou v rámci té distribuce těch nástrojů sociální politiky upřednostňovány oproti tady téhle skupině. Ta cílová skupina je tak moc nepopulární, že v podstatě i tím, že ji budete více trestat, tak můžete získat dodatečné politické body. A tahle skutečnost je velmi problematická, ačkoliv víme, že je racionální nějaké nástroje vůči tady téhle skupině aplikovat a snažit se snižovat míru recidivy, protože to má samozřejmě celospolečenské dopady, a to jednak finanční, tak i celospolečenské dopady, které nelze vyčíslit. A další problém téhle skupiny vidím v přeplněnosti v českých věznic, protože odsouzených je opravdu hodně a nevždy tam končí odsouzení, kteří by tam dle mého názoru měli skončit, což je způsobeno tím, že v té naší trestní politice absentují alternativní tresty. To znamená, že velmi často jsou soudci nuceni k tomu, že musí dávat nepodmíněné tresty odnětí svobody. Z hlediska ulehčení českým věznicím samozřejmě může hrát roli určitá reforma trestní justice, ale tohle je téma, které je natolik odborné, že bych se do něj asi nechtěl pouštět teďka. Z celospolečenského hlediska si myslím, že je velmi zásadní dělat takzvanou advokaci potřebnosti, vlastně potřebnosti toho, že je potřeba s tou cílovou skupinou pracovat, a zároveň advokaci příkladu dobré praxe. Protože jak my, tak i organizace, které působí vedle nás, mají spoustu příkladů dobré praxe, mají spoustu příkladů ověřených metod, které vlastně ukazují, že skutečně, když se ty nástroje aplikují, tak dochází ke snížení recidivy. Takže myslím si, že je potřeba se věnovat tady tomuhle, aby celospolečensky bylo tohle téma vnímáno jinak a bylo vnímáno jako potřebné. Ten trest musí se změnit vnímání toho, že ten trest ano, má být trestem, samozřejmě to nespochybňuju. Osoba, která je odsouzená, bez pochyby něco provedla a proto má trest, ale je potřeba více ten trest vnímat jako příprava na tu svobodu a přípravu na ten nový život a tu resocializaci. Z hlediska proměn, na které se Volonté víc zaměřuje ve svých projektech, tak rozhodně došlo k tomu, že se pouštíme do větších projektů. Projekty, které jsme dělali dříve, byly projekty, které byly zaměřeny třeba na jednu, dvě věznice. Teď jsme se posunuli k tomu, že ty projekty jsou jako z teritoriálního hlediska mnohem větší. Momentálně působíme ve 32 českých věznicích. To je jedna velká změna. Druhá změna je ta, že jsme se mnohem více zaměřili na spolupráci s centrálními orgány. Mnohem víc připravujeme projekty, které mají takový jako řekněme systémovější charakter. Příkladem tady tohohle přístupu je i třeba právě projekt GLM, který vlastně vznikl na základě toho, že na základě diskuzí s hlavním vězeňským psychologem, který vyjádřil potřebu implementace nějakého takovéhohle projektu, respektive terapeutického programu, na kterým jsme napsali projekt. V podstatě ten projekt zaštiťuje generální ředitelství vězeňské služby, které počítá s tím, že by se s něj měl vlastně stát standard. Takže tohle je taková hlavní změna v našem přístupu.
My si vedeme systematickou statistiku od roku 2019 a od roku 2019 se do našich projektů zapojilo 4,5 tisíce osob, které dostaly alespoň jednu intervenci. Co si matně pamatuju, tak myslím si, že víc než 1000 osob dostalo rekvalifikaci, více než 350 osob bylo podpořeno po propuštění, bylo jim pomáháno buď se sehnáním bydlení, nebo se sehnáním práce, velmi často je to obojí. A v podstatě můžu říct, že všech těch 4,5 tisíce osob prošlo aspoň nějakou fází dlouhého poradenství. V tom smyslu, že rozhodně všem je poskytována aspoň detekce, vlastně detekování jejich jako dluhového stavu. Protože tohle je velmi podstatné. Velká část té cílové skupiny se ani není vědoma toho, jaká je jejich dluhová situace. Takže je potřeba jí vlastně nejdřív odhalit, aby se s ní dalo následně pracovat. Z hlediska nových projektů ve Volonté momentálně uplatňujeme dva přístupy. A sice jeden je ten, že naše každodenní praxe nám vlastně generuje nové nápady, které bychom chtěli do nových projektů dát, takže si je evidujeme a počítáme s nimi do dalších výzev. A druhá věc je to, že se snažíme neustále diskutovat s našimi partnery, zdali oni nemají nějaké podněty, které bychom dokázali my do našich projektů zapracovat. A pokud se shodneme na tom, že by to stálo za to, to téma zapracovat, tak zvažujeme, jestli ho buď přidáme do nějakého našeho budoucího projektu jako dílčí cílovou aktivitu, anebo zdali napíšeme samostatný projekt na tady tohle téma. Tohle třeba byl příklad projektu GLM, který vlastně vzniknul na základě diskuzí s generálním ředitelstvím vězeňské služby. Na stůl se k nám GLM dostalo díky úzké spolupráci s hlavním vězeňským psychologem panem Václavem Jiříčkou, který vyjádřil potřebu mít v českém vězeňství nějaký intenzivní robustní program pro pachatele násilných trestných činů, protože takovýhle program v tom systému zatím absentoval. A on rovnou i přišel tedy s řešením, protože právě GLM byl program, o který stál, protože už historicky se sešel vlastně s autorem, respektive člověkem, který ten program implementuje, se Stephenem Feelgoodem, a proto měl zájem právě implementovat tenhle konkrétní projekt, program. GLM je za mě změna, vnitřní změna, sebe sama, práce s vnitřním já, sebeuvědomění si sebe a svého dopadu na svoje okolí. Větší zvažování svého jednání a větší zvažování samozřejmě dopadu toho jednání. Je určeno pro pachatele násilných trestných činů, je to tedy relativně úzká cílová skupina, a cílem GLM je nastartovat takzvaný proces dezistence, což je odolávání dalšího páchání trestných činů. To znamená, že my od respektive GLM se snaží v účastnících probudit jednak to uvědomění, tak taky nějaké brzdící mechanismy, které je naučí v situacích, kde dříve reagovali násilně, nyní reagovat jinak, nechat si to víc projít hlavou, sklidnit se, hledat alternativní řešení těch situací. Tak jak vnímám GLM já, tak GLM se od ostatních terapeutických programů liší tím, že je zaměřeno na úzkou cílovou skupinu, konkrétně tady tuhle úzkou cílovou skupinu pachatelů násilných trestných činů, a také tím, že to je program velmi robustně intenzivní. Dohromady je to nějakých 240 hodin terapie, což je opravdu hodně. GLM má jasnou metodiku, má jasně daný způsob zapracování terapeutů a zároveň má i nastavené metodiky, jakým způsobem vyhodnocovat vlastně úspěšnost těch jednotlivých terapií. Výběr věznic do projektu GLM byl souhrou několika náhod. Velkou roli tam hrála naše dosavadní spolupráce s konkrétními věznicemi. Zároveň velkou roli v tom hrál samozřejmě názor pana Jiříčky, který je vlastně aktivním patronem toho projektu. Velkou roli hrála připravenost věznic na tenhle projekt ve smyslu toho, zda jsou vlastně schopni vygenerovat ten potřebný počet terapeutů, kteří to GLM realizovali. A zároveň taky bylo nutné to, aby věznice dokázaly dát dohromady dostatečně velkou cílovou skupinu,
a zároveň taky kontrolní cílovou skupinu. Přípravy věznic na projekt GLM byly v podstatě dvojí. Jednak bylo potřeba připravit věznice z technického hlediska v tom smyslu, že bylo nutné udělat odpovídající terapeutickou místnost pro skupinovou terapii takového rozsahu. A za druhé bylo nutné připravit terapeuty, kteří GLM realizují. Ta příprava terapeutů byla velmi náročná, byla prezenční, probíhalo školení, kde byli všichni dohromady, které vedli němečtí experti, kteří vlastně zastřešují ten převod GLM do českého prostředí. Mám zpětnou vazbu, že realizace GLM ve věznicích byla náročná, protože GLM samo o sobě náročné je. Je to velmi dlouhý program jak pro samotné terapeuty, tak zároveň i pro cílovou skupinu. Je potřeba si uvědomit, že terapeuti jsou zaměstnanci z řad vězeňské služby a tím, že vstoupili do projektu GLM, tak neodpadly jejich další povinnosti běžné, které mají, takže najednou bylo potřeba do toho harmonogramu vcílit takhle složitou věc a časově náročnou. A COVID do GLM přinesl problémy jako v podstatě do všech oblastí. Musím říct, že GLM s realizací GLM nějaké problémy byly, ale rozhodně bych je nepovažoval za výjimečné nebo nečekané. Za mě to byly, pominuli COVID samozřejmě, tak za mě to byly všechno jako věci, které se daly předpokládat a které se daly na operativní úrovni řešit a vlastně v podstatě všechny byly překonány. Naši kolegové jsou i nadále v kontaktu s účastníky terapie GLM a naše zpětná vazba je taková, že někteří z nich i vlastně po dvou letech od realizace terapie na sobě stále cítí tu změnu a hovoří o tom, že k té změně v rámci ní skutečně došlo. Jsme v kontaktu s lidmi, kteří jsou již na svobodě, jsme v kontaktu s lidmi, kteří jsou ještě stále ve výkonu trestu odnětí svobody a ti, se kterými jsme v kontaktu, kteří jsou ochotní vlastně o GLM hovořit a o tom, co to s nimi udělalo, tak se všichni shodují na tom, že opravdu došlo k posunu ve vnímání sebe sama a zároveň sebe sama v rámci širšího společenství. Jako hlavní pozitivum GLM považuji to, že prostě funguje, že jak z hlediska sebehodnocení těch účastníků, tak z hlediska metodik, které jsou nastavené na těch vzorcích ve smyslu těch cílových i kontrolních skupin, je vidět, že skutečně došlo k tomu posunu těch ukazatelů, které se měří. Z hlediska negativ, ten program je skutečně náročný. Je dlouhý a je náročný jak na terapeuty, tak na cílovou skupinu. Takže je potřeba s ním pracovat velmi citlivě, aby nedošlo k určitému vyhoření, aby vlastně pořád vlastně jak terapeuti, tak cílová skupina měli ten drive k tomu ten program dále realizovat. A z hlediska úskalí se nám taky ukázalo to, že GLM není cesta pro všechny pachatele násilných trestných činů. Aby GLM fungovalo správně, tak je potřeba, aby klient měl určité kognitivní schopnosti a byl schopen pracovat na té úrovni, jakou si od něj GLM vyžaduje. GLM rozhodně může přispět k resocializaci, GLM rozhodně může přispět k úspěšnému návratu do společnosti. Bylo by naivní si myslet, že jenom GLM stačí. Je potřeba se zaměřit i na další aspekty, je potřeba se zaměřit na to, aby cílová skupina po propuštění nebyla bezprizorní, ale GLM je rozhodně jedním z nástrojů velmi významným, který může dopomoci k tomu, aby byla snížena recidiva. Určitě bych si dokázal představit, aby GLM bylo aplikováno do dalších českých věznic, ovšem je potřeba, aby na to byly věznice odpovídajícím způsobem připraveny. A sice, aby na to byly připraveny technicky, aby na to měli potřebné vyškolené terapeuty. A zároveň takový postřeh, který se nám ukázal z realizace GLM, je, že je velmi vhodné, když pro realizaci GLM vznikne speciální oddíl, na kterém se koncentrují ti účastníci, kteří právě navštěvují ten terapeutický program a vlastně po dobu té terapie jsou koncentrováni na tom oddíle. Takže ano, umím si představit
že by bylo GLM aplikováno do všech českých věznic, jenom by bylo potřeba se zaměřit na tady tyhle aspekty, aby byla posílena úspěšnost. Hmm.